Jestli musí ty, chápeš? Ne Darius! Podle kodexu! Zabij player! Ty ještě uvidíš. Z tohohle místa jsem ovládal Dariuse. Poštveme player proti Metovi. Tohle je kodex. Jenom díky němu máš moc. Já jsem žádný kodex nepodepsal a mý kamarádi taky ne. My se ti pomstíme. Jakary měl poslední život a už si to nikdy nezahraje. Přestaň, poslouchej mě chvilku. Kolikrát ti to mám říkat, já jsem podepsal ten kodex. Já nemůžu nic dělat se svobodnou vůlí. Pokud tady teďka ty umřeš, tak všechno, co jsem ten poslední rok dělal, bylo naprosto k ničemu. Ty jsi Poslední zachránce. Ty ještě uvidíš.